Milé děti, máte bystrá ouška? Dnes budeme rozlišovat di s měkkým i a dy, to s tím tvrdým. Správné řešení můžete psát třeba na mazací tabulku, nebo si jako my vyrobte z měkké houbičky měkké i a ze samotvrdnoucí hmoty tvrdé i. Potom správné i vždy zvedněte. Schválně, kolikrát se trefíte? Tak nastražte ouška, začínáme. Rodina. Ro, di, na. Rodina. Žaludy. Ža, lu, dy. Žaludy. Schody. Scho, dy. Schody. Divadlo. Di, va, dlo. Divadlo. Hodiny. Ho, di, ny. Hodiny. Tady. Ta, dy. Tady. Hrady. Hra, dy. Hrady. Hrdinové. Hr, di, no, vé. Hrdinové. Rodiče. Ro, di, če. Rodiče. Prarodiče. Pra, ro, di, če. Prarodiče. Jahody. Ja, ho, dy. Jahody. Hladina. Hla, di, na. Hladina. Pohledy. Po, hle, dy. Pohledy. Boudy. Bou, dy. Boudy. Kladivo. Kla, di, vo. Kladivo. Sudy. Su, dy. Sudy. Hadice. Ha, di, ce. Hadice. Skvělá práce, milé děti. Tak co, měli jste všechno správně? Pokud jste měli více jak 5 chyb, pusťte si video ještě jednou, abyste si to lépe procvičili. Přeji vám, ať se v rozlišování di a ty stále zlepšujete. Příště se spolu podíváme na ti a ty. Mějte se zatím krásně, milé děti. Ahoj!